Grill i se žhavými uhlíky nechám vychladnout klidně do druhého dne. Častou chybou bývá jejich vysypání do travního porostu nebo plastové popelnice, kdy je vysoké riziko vzniku požáru a tím i ohrožení života a majetku. Od rozžhavených uhlíků v travním porostu může požár vzniknout i s několika hodinovým odstupem. V letních měsících hrozí hlavně rychlé šíření požáru a také skryté šíření kořenovým systémem. Uhlíky po grilování dokáží zapálit plastovou popelnici i s několika hodinovým odstupem. Riziko spočívá v tom, že popelnici někdo nehlídá a nevšimne si, že došlo k požáru.